Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play v American Truck Simulatoru a vítám vás ještě stále z Wyomingu, ale už jsme poblíž hranic k nějakému dalšímu státu, nejsem si úplně jistý kde, ale dozvíme se asi za chvíli. Měli jsme teďka v posledním díle nadměrnou zakázku, vezli jsme obří pneumatiky, což byl teda masakr a zase taková příjemná změna po čase a teď bychom se měli zase vrátit k něčemu klasičtějšímu, tak uvidíme, co nás dnes čeká a nemine. Všechny vás vítám, zdravím, díky každému za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video bude líbit. Díky každému také za komenty, tipy, rady, napady na módy a tak dále. Díky vám všem a vrhneme se na to. Máme 60 000, 10 ráno, takže OK čas, ale musíme se ještě vydat kousek na sever a do města. Je na čase vyrazit. Do města. Já jsem zapomněl, jak se jmenuje. Gillette, myslím. Jo, Gillette to je. A pro nějakou zakázku. A tím, že ještě nejsme poblíž toho města, tak jakoby nemůžu ty zakázky ani najít, ani se na ně podívat. Musíme nejprve to město jakoby objevit. A teprve potom následně. Odbočte vpravo. A potom odbočte vpravo. Teprve potom následně. Odbočte vpravo. Na ně můžeme skočit. Takže hurá na sever. A já trošku na jih v rámci mé sedačky. A 12 mil zhruba by to mělo být, takže jsme tam, co vědu? Je tam relativně dost firem, jsem viděl, takže snad tam bude nějaký dobrý výběr. Posuneme se možná už z Wyomingu pryč. Jsem zvědav, co nás tam potom dále čeká. Severně to prý je taky dost zajímavé a pěkně. Já už jsem se lekl, že Ivan nebo Linda přivezli nějaké prachy, jenomže tady Ivana a Lindu nemám v v ATS-ku. A mám tady nějaký otazníček a objevil jsem město Gillette, takže když tu stojíme na světlech, tak toho pojďme využít. Pojďme toho využít a dát si pauzu a tady už bychom měli mít možnost, ano, zakázky z Gillette vybrat, takže pojďme to projet, oblídnout, omrknout. Tak, vyrážíme a vyrážíme stříc k naší zástilce. Mám tady vybráno, dámy a pánové. Povezeme nějaký odpadní papír. Upřímně. Podívejte se, jak to mají pěkně. To asi nevidíte, no. Ale tak pojďme si dát fotomod. Celá ta budova je tak krásně jakoby pomalovaná. To mají dobře vyzdobené. A chtěl jsem to doříct, povezeme nějaký odpadní papír, nejsem si jistý úplně, co je myšleno tím, odpadní papír. To mi dáte vědět, když tak vy do komentu. Odbočte vpravo. A je to tady za rohem kousek, ale za rohem kousek není ta zakázka, kam pojedeme. Bude to stále ještě v rámci Wyomingu. V podstatě těch zakázek, které tam byly, jsem měl jakoby dvě možnosti. Odbočte vlevo. A jedna vedla hodně na sever. Odbočte vlevo. A jedna naopak hodně na západ, ještě tady v rámci Wyomingu. Takže jsem rozmýšlel jsem, byly podobně dlouhé, ale nakonec jsem se rozhodl, že tedy zvolím ještě tu ve Wyomingu, protože potom můžu z Wyomingu na sever jít taky. Ale kdybych jel rovnou na sever, tak prostě zmeškám ten Wyoming a ta cesta vypadala podle mapky, že by mohla být třeba zajímavá. Snad to ale nevypršelo. Nevypršelo. Tady máme 18 tun odpadního papíru z Gillette do Cody a nebo popelnici do Rollinsu. Ne. 7000 Gillette Cody, 257 mil. To je docela štreka, myslím. Relativně. A někde vzadu to máme nabrat. Tak
Jdeme na to. Až tam někde úplně na opačném konci, to na nás čeká. A jak to bude nasměrováno? Jo, tady to je. Tady to je. Tak to pojďme nabrat. Tak, kloboučku, hop. Všechno je připraveno. Jak jsme zvyklí. To vypadalo tak zvláštně na první pohled, já se na to chci podívat. Zajímavý návěs. Na to, že to má být papír teda. Proč to je takhle, jakoby? Že to není v jedné rovině, ale to je jakoby takhle dolů, až skoro na úroveň cesty a potom zase nahoru. No, vy mi dáte určitě vědět do komentů. Pište. Děkuji. A teď už... Ty si mě fotíš, nebo co děláš, kámo? Ne, má vysílačku v ruce. Dobrý. Jdeme na to. Vyjet musíme zase zpátky tam, kde jsme přijeli. To není jednosměrka, asi zdá se. Pojď. Zdravíme Carlose zase. Měli bychom tam být do 3 hodin. OK. To zní... Odbočte vlevo. Rozumně. Odbočte vpravo. Jo. Je to tady lidu prázdné, nikde ani auto. Dobře, jedno. Odbočte vpravo. Mají tady oplocené. Vypadá jak nějaká... Ne, dobrý. Tam to je otevřené, to vypadalo jak nějaká klec na MMA. Cože, jo, vpravo? Odbočte vpravo. Hochu, zavázíš. Chtěl bych odbočit vpravo. Nemůžu. Počkáme si na něj. Temné mračna na obzoru. Kápne z nich něco, nebo ne? 30 tady přes město. A... Jeďte rovně. Pojďme asi... nasoukat tady... na ten levý pruh. Budeme stejně tam potom odbočovat. Doleva někde, takže uvidíme. A můžeme jet rovnou. Op. No. Škoda, nestihli jsme. Ten chodník je červený. To je takové hnědočervené. Jako ty patíky jsou červené, nebo takové docihlova. Ale celkově to vypadá tak růžově, červeně, takové neobvyklé. Ty vole, já jsem špatně zařadil nechtěně. Wow. Co to tam vidím? To mi málem uniklo. Není to sice taková socha, jak jste na Traxbooku do zdi dávali, ta obří, ale taky je to menší, možná v takové skoro životní velikosti to vypadá. Z čeho to je? Z nějakého bronzu nebo z něčeho? Ne, to asi ne, to bude prostě... Ale vypadá to, že to bude kovové asi. Nebo kdo ví, z čeho to je? Je to nějaké zrezlé. Nějaké info tady k tomu není, nějaká cedulka nebo něco, ale vypadá to zajímavě. Cowboy, my ale pojďme tady pokračovat. Myslím, že nemá smysl spěchat, protože tím, jak jsem se nerozjel úplně ideálně, tak nestihnu. A potom odbočte vlevo. Tu zelenou.
Už máme odbočovat, nebo ještě ne? Už ano? Už ano, tak to stihnu ještě. Dobře, to bylo natěsno, ale povedlo se. Jeď. Sedmdesát pět rychlostní limit. Cože, žilet za jednu míli? Nevyjeli my jsme z žilet? Nevím, těžko říct. Closed, all traffic must exit when flashing. Ale nic nám nebliká, takže nemusíme. Už je to dlouho, co se dnel nějakou větší rychlostí. Předtím celý díl s tou nadměrnou zakázkou jsme jeli 30-40. Teďka pak jsme se zase pohybovali tak jako kolem nějakých měst, kde jsme museli být pomalu a tak dále. Teďka najednou mi těch 70 připadá, že jedu vražednou rychlostí. Už 80 dokonce. Tady máme problémky. U cesty někdo. Vypadá to, že musí být brutální vedro. Tam bych se nechtěl teď kapet. No a asi pojďme přelížet, ten autobus to tady brzdí. Je tu 80, tak proč toho nevyužít, když můžeme frčet? To je hodně zaplátovaná cesta. Jsou to prasklinky, nebo jsou to prasklinky už zalepené, tak jak je lepíme u nás tady? Co je tohle za bránu? Tam je nějaký šroťák obří po pravé straně. Ty vole, 84 už. To až se mi to celé kýve úplně. Relativně nerovná vozovka a ještě k tomu hodně velká rychlost. Teď jsme ukrojili pěkně. Prý je tu někde ve Wyomingu nějaká úplně šílená, drsná hora. Krásná, taková neobvyklá, zajímavá. Wyoming je ale velký, takže nevím, jestli narazíme na něco takového. Nevím, kde přesně. Sheridan Billings. Kamže my jedeme? Cody, Waste Management. Taková střecha zvláštní. Není to až k zemi, jakoby. Městečko Sheridan. Ukázalo se mi, že jsem ho objevil, nebo ne? Asi jsem moc daleko. I když ho tady máme jak na dlani. Myslím, že se to tam neukázalo. Bacha. Další předjížděčka.
Stihnu to před mostem, stihnu to před mostem. Cílová čára se blíží. TRS aktivováno a... Nebude to na fotofinish. A MX. Kolega vpravo vyhrál. Kolegyně, sorry. Cože? Na sledujícím silniční váhu nemusíš projíždět. Přejeme ti šťastnou cestu. Děkuji. No, vzhledem k tomu, že je na protější straně, tak by to bylo asi komplikované. Málem jsem do ní napálil teďka. A tady někoho čapli, tady někoho čapli. Wow, taková poušť najednou tady. Taková poušť tady najednou. Yellowstone National Park? Wow, držte někde tady? A potom ne, se sadím, že tam tudy nepojedem. Grey Bull, Yellowstone. Přijďte vpravo. A teď? My míříme doleva a... Odbočte vlevo. Tyhle, co to tam je? Že by to byla nějaká skrytá cesta? Já, dámy a pánové, vy jste mi říkali, že i tady celkem ten Wyoming a celkem ten sever, že jakoby tu je dost nějakých těch skrytých cest a ty prostě neuvidím jinak, než když budu mít ty křížky, protože když uvidím na GPSce, že tam jakoby není cesta, ale uvidím ji před sebou živě, tak teď, když ty křížky jsou vypnuté, tak prostě jenom to může znamenat, že nevidím ty křížky a cesta tam není. Ale když ty křížky budou mít zapnuté a podle minimapky tam nebude cesta a já uvidím, že tam nejsou křížky, tak to znamená, že to je ta skrytá cesta, takže pojďme to zapnout. No dámy a pánové, já mám ty křížky zapnuté a tohle vypadá, že tu křížky nejsou, buď se to ještě nestihlo aktualizovat. Pojďme se tam podívat, při nejhorším se tu nějak vytočíme snad. Se mi to potvrdilo. Zatím to jede. A otevře se ta závora, našel jsem něco. Road closed, ale to nemusí nutně nic znamenat. A nebo taky může, pojďme si najet, když tak už tady doprava. Kdyby se to náhodou nechtělo otevřít, ať to můžu nějak vybrat. Haló? Otevřeš se? Neotevřeš. Tak nic no. Zkusit jsem to musel. Ale něco podobného by mohlo nastat. Samozřejmě. Takže mějme oči na šťopkách. Občas tady můžou nějaké ty skryté cesty být a mnohdy tam bývají zajímavé místa nebo zajímavé věci, nebo ta cesta samotná je třeba nějakým způsobem zajímavá, takže tak. Teď už tedy míříme správným směrem. Ještě jsem tam zapl, to jste mi psali taky v komentech, že se tady dají zapnout časové pásma. A v tom nastavení tam bylo buď vypnuto, nebo zapnuto čas, anebo zapnuto všechny informace. Nevím jako, co to přesně znamená. Zapl jsem to všechno. Tak uvidíme, co to způsobí. Jako samozřejmě časově chápu, co to způsobí, že... budeme přejíždět z místa, kde je jiné časové pásmo, tak bude tomu uspůsobený ten čas. Možná už se to stalo předtím, než jsem dal pauzu, ale nepamatuju si, kolik bylo hodin, než jsem dával tu pauzu a přenastavil jsem to, takže možná jsme se posunuli čase. Každopádně tohle vypadá zajímavě. Podle té GPSky další taková nějaká zajímavá horská cesta, kterou pofrčíme. A to je
Bighorn National Forest. Bighorn National Forest, pojďme mrknout. Rozhlédnout se tady kolem. Tady už nechceš skočit, doufám. To? Jako to by se spíš podřel a polámal, než zabil, i když kdo ví, jak je to hluboké, možná, že no, to by se i asi mohlo zabít, ale neskákej, prosím tě, protože tohle tady vypadá docela prekérně, jako. To stačí trochu uklouznout asi v háji. Nicméně, Bighorn National Forest, a asi jim budeme tady projíždět. Můžeme si tady udělat fotku. Tady možná s tou skálou. Takhle třeba, možná, může být. Ale pojďme dál, čeká nás ještě dlouhá cesta. Kolik to vezem? 20 tun skoro. Jeď. Herko, rozjeď se. Neměl jsem tady zpomalovat v kopečku. A tam je dokonce i nějaký... Ty vole. To je pořádné převýšení. A sedmička už cípá, takže já to budu muset zkusit na šestku. Ne, dáme jako postupně. Ty vole, já tu nevyjedu, my jsme úplně v prdeli. A když teď dám ten druhý, tu druhou várku převodu, tak mě to hodí na jedničku, takže já musím rychle na čtyřku. Tady jsme trošku zabrali. Ale víc už nemůžeme. Víc už nemůžeme, podle mě. Když teď dám tu druhou, tak jsme na šestce. Už se chytá pomaličku. Jo, rozjíždíme se trošku. Dobrý. Za mnou se vytvořila drobná kolona. Ale nevadí. Už je to dobrý, už se chytáme. Tohle vypadá docela jako prudká točka. Ale není aspoň příliš do kopce. Vypadá nebezpečně tady ty skály. Vypadají takové jakoby, že z nich každou chvíli může něco odpadnout. Tam je takové nějaké odpočívadlo. Nevím, jestli tam budeme moci dostat a nějak tam přejet, ale asi se o to pokusím. Objevil jsem nové vyhlídkové místo. No, tak se tam zkusíme dostat nějak. To vypadá, že tam je nějaký rondlík, že se tam možná vytočíme. Co takhle, kdybych zkusil udělat tady teďka, teď možná fotku. Teď jsme dost vysoko a tady, když ještě dám to rozmazání pryč. Možná mírně. No, to je dobrý, stačí takhle. Tak to je masakr. Tady bych se nechtěl skutálet dolů. Krásný záběr na ty hory. Na vršku tu máme pár lidí, možná, že se tam budu moci dostat teda nějak. Takže pojďme. Už je tady odbočka. Hop. Vezu odpadní papír na vyhlídku, kdo chce. Jo, neboj se. Najdu novou trasu. Všechno bude. Musíte tady dát doprostřed, abyste se potom nevytočili, samozřejmě. Pojďme na to mrknout, co nám to tu ukáže. Národní les Bighorn. Nějací ptáci nám tu cvrlikají, zpívají.
Wow, tady dokonce máme i kovboje. To musí být paráda, to se mi líbí strašně na Americe, tím jak je obrovská a rozlehlá, tak samozřejmě i to zalidnění a ta hustota těch měst není tak velká jako tady u nás, takže tam jsou prostě obrovské oblasti přírodní, prostě hory, lesy, prostě kde byste mohli třeba i dny, týdny chodit bez toho, aniž byste narazili na nějaké město nebo na nějaké lidi prostě a budete prostě jenom v přírodě a tak dále, prostě to občas se někdo ztratí takhle v horách, ale chápete, jak to myslím. Tak, ale hele, srnky, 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 viděli jste? Tam nám cupitali, tak snad nám nevěrou pod kola. No a loučíme se tady, mizíme odsud. Tak, to stálo za to. Mil. Odbočte vlevo. To je stopka dokonce, jo? Dobře. Dobře. Tam ale ty asi neuvidím. Projede ten kamion a můžeme asi jet, ne? Jo. To co to je za... To je dřevo? Jo. Vypadal jak nějaký mrtvý delfín. Nevím, co by tady dělal sice, ale... OK. A svištíme. Myslím, že ty nejhorší serpentiny máme za sebou. I když... No, uvidíme, uvidíme. Co by bylo super, kdyby se jim povedlo nějak do hry přidat, a vím, že je pár modů, co to jako částečně dokážou udělat, ale bylo by fajn, kdyby to přímo vývojáři třeba nějak dokázali do hry dát, že by prostě kromě střídání dne a noci, prostě bylo i střídání ročních období, že by prostě normálně tam byla simulace prostě měsíců a čas by plynul a měli byste jaro, léto, podzim, zimu. Jsou mody, kdy můžete jakoby třeba dát zimní mod do hry a ono to všude jakoby dá sníh, nebo podzimní mod a všude to jakoby udělá takové jakoby popadané z listí a takové věci, ale je to jakoby natrvalo, je to všude a máte to pak jakoby celou dobu, ale prostě bylo by fajn. A myslím, že jsem nedávno viděl nějaké video, kde snad o něčem takovém vývojáři mluvili, ale možná si to pletu s nějakou jinou hrou. Každopádně to by bylo super, to by ještě vyšperkovalo úplně skoro k dokonalosti. A teď už tady budeme naopak sjíždět z kopečka, tak bacha. To může být občas zrádné. Ať se tu nevysypem někde. Pěkný sešup, pěkný sešup. I tady to vypadá parádně. Shell Creek. To je všechno?
To je všechno. Tady tahle jedna chajda. Jeďte rovně. Je celá vesnice. Taky jste mi psali, myslím, že to byl Lukáš. Nejsem si jistý teďka úplně. Že je tady, myslím, že nějaká skrytá cesta, která k tomu vede, že tu je nějaká osada nebo jakoby vesnice, která má jakoby, je braná jako vesnice nebo osada. Greybull nás vítá a že tam bydlí jenom jeden člověk, je tam prostě jakoby oficiální počet obyvatel té vesnice, jeden člověk. A že to tady vexe je nějak. Greybull. 30, OK. Tak jo, Bighorn River. Tady jsme Bighorn Park a teď tady máme Bighorn řeku. A šedý bík. Jeďte rovně. A tady ho máme i. Na fotce šedého bíka. Na fotce, co to melu? Na soše. Na fotce ho možná budu mít, když se mi ho povede vyfotit. Greybull Wyoming, ale já chci tam spíš tu fotku s těma horama. Takže fotku udělat můžu, ale na náhledovce to asi nebude. Tady mekač, hnedka naproti. Uprostřed města. Připravte a teď tam bylo vpravo. Greybull Museum, cedule a s logem dinosaura. Červená doprava můžem. Pěkné městečko, ale to je pěkné městečko. Další socha taková, jelen nějaký. To vypadá jeďte pěkně. Rovně. Cody Lowell. A už 45 odpočívadlo. Wow, takové zajímavé na té mapce. Takové kliky háky. Kdybych se tam zajel podívat jen tak pro srandu. Greybull Museum of Fight and Aerial. Nestihl jsem přečíst. Letadla! Wow! Hledám novou trasu. A tam je uzavřená cesta, ne? Já se tam chci podívat. Odbočte vlevo. Já se tam chci podívat. Nevidím tu křížky. Pojďme si zase najít zprava, ať se můžu lépe vytočit. Tady asi jako se to... Co? Nic, že? Ale můžeme se podívat aspoň zblízka, no. Nevím, jestli tady bude možné projet. Aspoň kousek a pak tam to někde stočím. To je škoda, tam je cesta, škoda, že se tam nedá vjet. To by bylo super. Podívejte se. Hřbitov letadel. Vypadají pěkně a asi se lépe podíváme takhle. Crown Lines. To vypadá jak to logo Winnipegu. Může být? Tamhle vzadu takový šílený ten. Letoun. Pěkně, pěkně, pěkně. Tady se dá sjet a kolem projet, tak to můžeme projet a podívat se blíže. Je tam taková jako cestička, asi pro pěší spíše. Než pro kamion, ale... Tak jako... V pohodě. Ty vole, ale tam už nebudu mít jak se potom odtama... Vytentovat. Vyjet a zaseknu se tu úplně a budu úplně v prdeli. Já riskuju.
Zvládnu to přes ten... Někde tu letí nad náma něco. Snad jim tu nezbořím ty chatky. Tak se můžeme tady ještě podívat. Tady třeba je jeden poblíž, takže můžeme udělat nějakou možná pěknou fotku relativně s troškou sluníčka, co? Blik to tam. Vypadá tak zvláštně, to má takový zvláštní tvar tohle letadlo. Takový, nevím, podivný úplně, strašně zvláštní mi připadá. Fajn, tak to jsem rád, že jsem tady zajel. Doufám, že stíhám zakázku. Jeďme odsud už asi. Je tu provoz celkem. Ale už jsme zpátky, kde potřebujeme být. Připravte se odbočit vpravo. Ano. Tam se děje co vepředu? Je to tam taková fronta, já myslel, že tam byl jenom ten... A? Lítá tu těch letadel dost? Že by se tam dalo vjet rovně? Pojďte vpravo. A tam potom to celé... Ještě tu zkusím se teda podívat, jestli se mi vrata neotevřou. Ne. Ne. Hoši, počkejte, já tady manévruju. Už je to dobrý. Už je to dobrý, nikde nikdo, můžem jet. Tam je větší provoz než na dálnici, ty vole. Všichni tam jedou, všichni se chtějí podívat. A jako to se nedivím, kdybych tady projížděl a viděl to, tak se tam taky pojedu podívat, možná, že bych tam teda asi i zastavil, vystoupil a udělal si nějaké fotky, než to jenom projel, ale... Ale ten provoz chápu. A my už jsme skoro tam, 16 mil. Mě teda zajímalo, že to byl fakt jako hřbitov letadel, jakože to už jsou prostě nějaké staré nepoužívatelné kousky, které jsou prostě vystavené jako takové nějaké muzeum, řekněme, anebo jestli to je prostě, že jsou všechny ještě funkční a je to parking skoro. Jsme tady. A jsme tady. Akorát před večerem, než se začne stmívat. A potom odbočte vpravo. Což je dobře. Vyjeli jsme město Koury. Městečko. Odbočte vpravo. Mrňavé. A hnedka doprava tady. Odbočte jo. Vpravo. Wow, viděli jste to, tam bylo takové nějaké šílené letadlo. Tak tohle je skutečně konec. Skutečně je to konec? Dobře. A kam s tebou? Mám to zkusit? Jsem dlouho necouval, mi připadá. To skončí špatně. To skončí hrozně špatně. Byl taky nějaký šroťák nebo co? A kde to chcou? Takhle tam se sjíždí dolů. Aj. To neskončí dobře. Ty vole, jsem se seklo něco? Já jsem debil, já jsem se stáčil tak, já už myslel, že jsem v pohodě. A já jsem se seknul úplně. Ale už. Dobrý.
Dobrý, už se tam vymotáme od tama. Pořád tu slyším ty letadla všude. Všude možně. A teď slyším sekačku na trávu. Bacha, ale tady na ten návěs. Tady se budu muset vymotat kolem toho. To vypadá nadějně. To vypadá nadějně. Yes! Zázrak, dámy a pánové. Zacouval jsem na první pokus. Docela pěkně a přesně. Tak to mám radost, to mám radost. Takže rozlučka s touhle potvůrkou. Hledám to letadlo furt, tady někde sviští. Nevidím. Přepínám kamery, ale nenajdu ho. No. To je teďka každopádně vedlejší, pojďme to odpíchnout, zkasírovat trošku více XPček za to couvání. A i 7000, což je docela pěkně, pěkné, takže tak. Blížíme se k té 11. pomaličku, polehoučku. Tak, máme hotovo. 18.34, pojďme se podívat na mapku, jak jsme tady na tom, co tu kde je. Tamhle ještě potom jakoby asi jakoby centrum toho města možná, je tam nějaká fotopříležitost. Dá se tam spát, takže to budeme muset potom... Tady se dá taky spát. Ale do města stejně potřebujem. Tam se potom vychrápem, vyfotíme to tam. Je tu dost film, 4 na malém prostoru, takže tam určitě bude nějaká zakázka. No a potom kam? Kam nás zakázka povede? Takže buď předpokládám, pojedeme na západ ještě tady. A co je to tady na severu? Montana nebo? Vypadá to, že tahle mapka je ještě starší z doby, kdy tam asi tohle DLC nebylo. I když to by tu nebyl Texas, který je nejnovější. To je zvláštní, na to tady asi zapomněli, tvůrci toho módu. Každopádně, co tu chybí? Montana, ne? Montana je myslím taky ve hře, nebo... Já ty státy Ameriky takhle neznám, ale myslím, že možná ano, něco mi to říká. Každopádně, potom můžeme tedy na sever. Tady toho bude také spousta. A tady někde prý... Úplně v té severní části má být nějaká skrytá cesta, nějaká úplně perfektní a nějaké zajímavé místa tu někde mají být. Takže těžko říct potom, kde přesně. Helena. No, to bychom měli, dámy a pánové. Pro dnešek to bude všechno, já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost. Hoďte like, pokud se vám bude video líbit. Mějte se krásně a příště zase na viděnou. Naslyšenou.